Ahoj, já vás zdravím tady, Pedro, vítám vás u tohoto speciálního videa, ve kterém bych vás chtěl pozvat na dnešní speciální valentinský livestream, který bude začínat někdy okolo půl jedenácté a chtěl bych streamovat aspoň hodinu a půl, tedy do 12 hodin, alespoň. A protože je ten Valentín, tak si dáme velmi romantickou hru, což je Diablo jednička. Uh, jsem si vědomý toho, že tahle hra není úplně pro všechny, úplně ideální, ale já si myslím, že si svý publikum najde a právě v tenhle čas, ve který se chystám streamovat, si to publikum najde dvojnásob. Tak takže se nás budu těšit. Uh, Jediné, co chci říct, je, že Diablo 1 nejde hrát v okně, takže si tady zkouším tak nějak, že si vedle z, v podstatě otevřu druhý notebook a budu sledovat komentáře. Tam doufám, že mě nějak bude zproznit Wi-Fi hotspot. Pokud ne, tak to bude problém a zkusíme to nějak vyřešit, případně nahradit jinou hrou, ale budu se snažit to Diablo 1, to je jenom tak pro info. Takže jo, budu se nás večer těšit. Mějte se ahoj.